Magnesia Litera, nominace. Petr Borkovec, herbář, k čemu si horšímu. Sbírka parodicky konfrontuje obrozeneckou češtinu se současnou hantýrkou a newspeakem. Všechny ty zdrobněliny v restauraci. Stoleček, pivíčko, meníčko, penízky. Jednou tý servíře řeknu svý, svou zdrobnělinu, svoje deminutivum. A až ho řeknu, dám si pivo u stolu, mrknu na menu a pak jí dám prachy. Jednou jí řeknu to svoje deminutivum. Jednou jí řeknu šukací akcička. Zda kniha vyhraje, sledujte 7. dubna.